Máme nový vůz. A i s ptákem. I tak, no. Je tam vidět? Je tam vidět, nevím. Možná. Super, super car. Ještě nemáme jméno. Ještě nemáme jméno. Spaníčko, střecha. Toyota je s tíma, ale má to jednu chybu, má to volat vpravo. Jsme někde na pláži. Tak jsem přemýšlel, jak se řekne beach česky. Super car! Ještě to obejdem zvenku. Máš klíč? Jasně. Obejdem to zvenku, ať vidíme, co jsme koupili. Takže to je ono. Naše super nové auto. Da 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 da.